Motor České Budějovice toužil po baráži. V playoff VSM ligy ho ale v semifinále snadno zastavila Slavia. Možnost vrátit českobudějovický klub na extraligovou mapu zhasla. Sezóna se na jihu Čech bude počítat jako neúspěšná. Přijdou změny? Kdo bude muset Motor opustit? Všechno se dozvíte v magazínu Hokejová pětka. Ta vám nabídne i sestřihy všech barážových zápasů, reportáž z finálového turnaje DHL Extraligy juniorů a plány české osmnáctky před nadcházejícím světovým šampionátem. VSM Liga a mládežnický hokej. To je pondělní večer na Sport 5. Všechny díly hokejových magazínů najdete v archivu na webu Sportu 5.